Já bych chtěl nějakou ženskou. No, ale pěknou. No. Ať není blbá. No, musí to být blondýna. Proč bych měl být Číňan? No, jste normální. Ty vole, tady je smrát jako v Hongkongu, fuj. Promiňte, že vás obtěžuju. Asi jsem přišla nevhod, že? Ne, vůbec ne. Leč jen ty opice. Přinesla jsem vám večeři, abyste se pořád nekrmili jenom pivem. A pivo máš? Ne. Nemáš? Hm. A kde tě vyštrachali? Odkud seš? Z Hongkongu. Tak jestli ty jsi z Hongkongu, tak já jsem prezident. Počkej, co je? Stop. Nyní již máte dostatek informací, abyste mohli vydedukovat, jak to bylo doopravdy. Dobrý večer, vážení televizní diváci, já bych vás rád přivítal u sledování pořadu České televize. Dobrý večer, já vás vítám u dalších zpráv. Monika Levinská je opět při chuti a brutálně zneužívá desítky mužů. Podíváme se tam, kde liška dává dobrou noc. Všichni známe obtížný hmyz, třeba takové blechy. Pavouk je proti nim domácí mazlíček. Když nám zbude chvilička, ukážeme si, jak se žije mistrům odborného výcviku. Mnozí novináři se pro senzaci nestydí porušovat etická pravidla. Kdybychom my chtěli být zajímaví, řekneme třeba, že Václav Klaus má blechy. Praha. Právě jsme dostali zprávu, že předseda parlamentu pan Václav Klaus má blechy. Dobrý den. Já si myslím, že odcházíš někam, takže ty jsi přicházel. Já to tady stříknu proti těm tvým blechám a můžeme se posadit. No, už to bude dobrý. Tak, a já už mohu u nás ve studiu přivítat pana předsedu Václava Klause. Hezký dobrý večer. Dobrý večer, myslíte, že mám pokračovat v tom hovoru? Teď nemám odejít po tomhletom úvodu, já... A máte recht. Já vám ještě udělám ty záda a pak běžte radši domů. No, kažte. Ještě tady. No, no. Máte to hotový. Já si myslím, že tak nefér a falešný a zavádějící příspěvek už jsem v televizi dlouho neviděl. Počkejte, tady vám leze něco po ksichtě. Co? Poslouchaj, rabi. Moše, no, něco dobrého. Že oni mají zase na něco chuť. No vědí, dobrého. Vědí to, moše. A co by se chtěl, rabi? Moše, oni vědí, co? Na
Zdá se, že Martu Kubišovou budou mít rádi nejen pejskové, ale i naši spoluobčané, které trápí nerozhodnost v oblasti vyměšování. Na obrazovky přichází její nový magazín s názvem Chce se mě? To je můj brácha. Jo? Tak na to! Se napijem! A nyní krátce z kultury. Ahoj. Vážení přátelé, pánové, bych tento hlavní blok dnešní katovny chtěl směrovat k novým českým filmům. Prvním z nich je Návrat idiota. Já jsem se toho bál. Tak už je to tady. Vypadat. To je prostě film o kurvách. Přesně, přesně. Hned první záběr filmu je přímo trestí tady toho, o čem mluvím. Hlásím se k tomu Návratu idiota, protože mě se nesmírně líbil. A řeknu i proč. Příběh je krásný, filmový zpracování je příšerný. Já bych teda trošku s tím nesouhlasil, protože pro mě je tam humor, který vlastně nekalkuluje s tou první signální soustavou diváckou. No tam je naprostá glejšaltace, bagatelizace té obrazové informace. Tak teď jsem se úplně obraz tohle to právě umožňuje, protože u toho obrazu není nic jiného, než jenom ten obraz. To si myslím, že nemáš pravdu, on je tam vedle toho obrazu ještě zvuk. Hle, tady ten idiot přesně odpovídá tomu, o čem se v tom filmu vypráví, čili on tam v něm působí jako katalyzátor. Ale to je tam celý přesně. Proto, aby se ukázal charakter toho idiota, který je idiotský v tom, že je normální. Já jsem se tady s ním stotožnil ne jako s tím, co já žiju, a co bych mohl žít, a on to taky má jednoduchý. Ale Mirku, ty si něco chtěl říct. No, možná ani není třeba takový velký slova o všem, že stačí jenom málo, ale hlavně se v tom člověk musí poznat. Tohle jsou takový prostý prostopravdy, který bych úplně nevěřil, no. že budou takhle fungovat. Nemáš prachy, Puči. Jste máte pravdu, ale Pěrku, to je aspoň to ten film ze schématičnosti, ne-li z plochosti. Já použiju tady fotografii, která se mi hodně líbí z toho filmu. Můj výraz po zhlédnutí byl asi takovýhle. Přece o tom filmu se psalo velice duchaplně, že Pavel Liška začíná chodit, tady ten se Liška, seznámil a chodí. Co on všechno naspíval? Navždy chci zpísnit. Já si myslím, že to je film modelový. A tudíž ten příběh vypadá koherent. Pole, směs sovětský. Ale atmosféra je strašně důležitá. Dialogy se mi strašně líbí a fantasticky se mi líbí Pavel Liška. Jako no jasně, Pavla Lišku toho já prostě miluju, to je čísla ten Pavel. V srdci lásku mám. Na nebi našeho stavebního spoření vychází nová hvězda, stavební spoření s Liškou. Raketový nástup Liškovy stavební spořitelny nemá u nás obdoby. Kdo už má plné zuby svého panelákového bytu v Ďáblicích, ten ať spoří s Liškou. Tak nějak to vždycky cítím i já, kdykoliv odjíždím. I když představa mého domova je místo našich vrátek spíše panelák našeho sídliště v Ďáblicích. Je to takové zvláštní. Kdo má hlavu, spoří s Liškou. Kdo má hlavu, spoří s Liškou. Kdo má také srdce, udělá něco i pro ostatní. Legenda naší populární hudby Bobina Ulrichová takřka na poslední chvíli uspořádala koncert na podporu kosovských běženců. Stvárnila v písni veškeré utrpení kosovského lidu. Odhaduje se, že koncert potrvá do poloviny listopadu letošního roku. K dnešnímu dni uteklo z koncertu do Srbska na 250 tisíc lidí.
Režisér Milan Weber natáčí v modřanských exteriérech svůj nový snímek Osada Havranů. Jaká asi byla poslední klapka? Tuhle tu berem. Myslíte, že si snímek najde svého diváka? Doufám, že jo, že nás se to bude líbit, no, proto to děláme. Osada Havranů, to je prostě film, který se povede, to musí každý rád. Kam byste žánrově zaradil váš nový film, pane režisére? Já to vidím jako takovou člověčinku. Tak pojď. Některé scény z nového českého filmu Osada Havranů nápadně připomínají Všichni dobré rodáky režiséra Vojtěcha Jasného. Bylo to bezvadný. Ano, tak český film, jak který Ari filmy, no. Některé filmy jsou perfektní, seriály taky. Kaskadéři, skript, catering. Právě se připravuje zásadní záběr celého filmu. Scéna, kterou i dobrý režisér točí jen jednou za život. Co pro vaši kariéru znamenala tahle scéna, pane režisére? Toto byla perfektní scéna, která se zopakovat už znova nedá, to prostě nejde. Já jsem prostě šťastný jak blecha, že se to daří. Měli jsme tady i jednu veselou historku, kdy nám jeden herec padl vody. Na kdy je plánovaná premiéra? Tenhle ten film už asi vůbec do kina nepůjde. A nyní krátce ze sportu. Po ostudě s Billem Clintonem si Monika Levinská zadělává na další skandál. Monika zneužívala hráče NHL. Ukázalo se, že hokejisty Buffalo. Dobrý večer, milí typáci. Vítáme vás u další lekce německého jazyka. Alles Gute. Také rádi zpíváte choroše? Nebo lakujete takové hezké samorosty? A to jste potom kutil, neboli hobbybastler. A dnešní pořad je určen právě vám. Kteří si chcete třeba slepit Eiffelovku ze sirek? Ušít kalhoty s kapsami na kolenou, nebo udělat květináč z pneumatiky? A napřed si ale prosvíštíme nějaká slovíčka. Da hobbybastler. Kutil. Da hobbybastler. Kutil. Da gips. Sádra. Der Gips. Sádra. Die Zugbrücke. Padací most. Die Zugbrücke. Padací most. Der Untermensch. Podčlověk. Der Untermensch. Podčlověk. Der Übermensch. Nadčlověk. Der Übermensch. Nadčlověk. Der alte unbrauchbare Hund. Starý nepotřebný pes. Der alte unbrauchbare Hund. Starý nepotřebný pes. Die neue praktische Katze, miau. Nová praktická kočka, miau. Die neue praktische Katze, miau. Nová praktická kočka, miau. Die neunschwänzige Katze, jau. Devítí ocasá kočka, jau. Die neunschwänzige Katze, jau. Devítí ocasá kočka, jau. A nyní si řekneme celé věty und wir werden ganz von Boden anfangen. A začneme hned pěkně od podlahy. Sousedovic Toníček nemá žádný koníček, ruce jdou mu dozadu, on je zkrátka pozadu. Každý. Dobrý den, vítám vás u našeho pravidelného pořadu plného nápadů, rad a inspirací Rád se na víkend. Naším prvním hostem je dnes pan Egon z bavorského Schweidorfu, aby nám ukázal, čím se zabývají naši sousední kutilové. Herr Egon, was schönes haben Sie sich gebastelt? Co pěkného pan Egon ukutil? Ich hab mich einen kleinen Mensch selbst gebastelt. Já jsem si vyrobil takového malého člověka, takový malý lidský bonsai. A k čemu je takový malý člověk dobrý? No, já si vždycky vyjdu na zahrádku a takhle si stoupnu nad toho malého člověka. A on je pode mnou vlastně takový malý untermensch. Pod člověk, ale jaké to má výhody? No, já jsem potom nad ním takový velký übermensch. Nad člověk, to je zajímavé. Pojďme se ale podívat, co nás čeká dál. O vás je známo, že jste pěstitel ovoce. U nás máme zahradu Čech. Máte něco podobného také u vás? U nás máme die Deutsche Garden, německá zahrada. A pěstujete také jablko roku? Nein, my pěstujeme das Reichsapfel, šišské jablko. To je jistě velmi národní. Pojďme ale dál. Vy jste také sběratel a přinesl jste nám ukázat část své velké sbírky. Ano, já sbírám prakticky všechno. Toto jsou zuby, vlasy, prýle, boty. Toto je takový můj nejmilejší exemplář, taková miniatura. Toto je, to sem vlastně nepatří. A toto je zub času. A co takový zub času dělá? Takový zub času chlodá a chlodá. To je jistě velmi tradiční. Náš rád se bohužel blíží ke svému konci. Ale pojďme se podívat, co pěkného pan Egon zhotovil jako modelář. Potřebujeme několik čefiček, která přilepíme na podložku, necháme lepidlo zaschnout, natáhneme šetízek a je to. Ani to nebolelo a praktická pomůcka je na světě.
To je takový náš germánský patent, jak mechanicky spouštět padací most. A tohle je takový německý vtip. Pozor, vyletí ptáček. Kuku, kuku, kuku. Kuku, kuku. No, vidíte, vážení přátelé, co dokážou ony pověstné zlaté německé ručičky. Furt se hrabu v záhoně, sousedovi stoníček nemá žádný koníček, on se nemá k ničemu, je to budiš k ničemu. No a v příští lekci se dozvíte, jak udělat ze starého a nepotřebného psa novou a praktickou kočku. Mňau! A pro fajnšmekry může být i 9. ocasa. Jau! Těšíme se na shledanou při příští lekci německého jazyka. Alles Gute! Po veleúspěšné osadě Havranou natáčí režisér druhý díl. Tentokrát se k natáčení přizval i herce z Hongkongu. Já bych pro vás měl takové vejštěk, ale lebezvadnej. Já mám takový pravidlo, že u mě vždycky herec padne do vody. Víte, že mně by se to docela líbilo. No, mně by se to líbilo moc. Porušili bychom tím všechna tabu. Takový pravidlo nevymyslel ani dobrý páter Nox. Takovýho pátera neznám. To tak si připáckem. Tak pojďme, fofr, jedem. Přidat na výrazu. Ubrat na výrazu. Ještě ubrat. Přidat na výrazu. Ještě přidat. Stop. Bylo to bezvadný. Bylo to strašný. Nyní už máte dostatek informací, abyste mohli vyredukovat, jak to vlastně bylo doopravdy.